chlap a neumím se bát. Jdu pomalým volným krokem podél zdi, věřím jenom tomu, co si můžu osahat. Proboha, já myslel, že vás přepadli zloději. No jo, dáš si pivo. Dám si. A kdy se to, prosím tě, stalo? Ale... Někdy minulej týden. Tak to jo, dám se teďko někdy.